Přeji všem pěkný den, vítám vás u videjka, který určitě udělá spoustě lidem radost, a to hlavně těm, kteří používají Facebook. Jak jistě víte, Facebook je fenomén. Pokud se podíváte na základní informace o Facebooku, tak vidíte, že jeho hodnota je 104 miliard dolarů a má více než 1 miliardu zaregistrovaných lidí na celém světě, z toho 3,8 milionů jen pouze z České republiky. Facebook používá v současné době asi 70% obyvatelstva, jo, čili je to něco neskutečného. Tady vidíte počet zhlédnutých stránek 65 miliard za měsíc, vyhledávání přes 500 milionů za měsíc a průměrně se za jeden den přihlásí na Facebook 250 tisíc nových uživatelů. Jsou to neskutečné čísla a také jsou tu neskutečné peníze, protože na základě toho, že je zde tolik uživatelů, tak samozřejmě na Facebooku se zobrazují různé reklamy, hry, soutěže a tyto věci tam vlastně dávají sponzoři, společnosti, kteří za to samozřejmě Facebooku platí, protože my to vidíme, my pak o to máme zájem, my ty hry hrajeme. Ale Facebook se s náma o tyto zisky nedělí. Proto vlastně vznikají na světě různé další sociální sítě, které právě se se svýma uživateli o tohle dělí, nabízí jim vlastně různé body, které se pak dají směňovat na peníze, různé bonusy, výhody. Facebook si to uvědomil, že jim roste konkurence a proto se rozhodli to vše změnit. A to od 9.6. Od 9.6. začíná taková super novinka, kdy Facebook vlastně si postavil svůj vlastní ML systém a bude všem zdarma, kteří se zaregistrují zdarma, vyplácet peníze. My si teďka teda řekneme, za co ty peníze budou. Základem budou hry na Facebooku, protože skoro miliarda lidí hraje hry na Facebooku. Jsou to různé hry, určitě znáte, chodí vám spousta nabídek her, přímo na zeď, jo, zahrajte si, čili je to opravdu mega. Já sám si kolikrát zahraju nějakou hru, abych se odreagoval. Ty hry jsou z 90% zdarma, ale samozřejmě jsou zde i hry placené. Jistě víte, že se zde dá hrát i poker, vše ostatní. Takže si představte, že vy se zaregistrujete, dáte o tom vědět těm svým známým na Facebooku, čili máte v přátelích x známých, kteří třeba tyto hry hrají, protože vím, že mě právě tyto hry tito známí posílají, takže vy je předběhněte, pošlete jim právě třeba tohleto video, nebo jim o tom řekněte, se zaregistrují a právě z těchto lidí, kteří hrají, vy budete mít peníze až do 10. linie, čili něco neskutečného. Kolikrát v těch hrách jsou soutěže, hodnotné ceny, čili auta, dovolené. Z tohohle všeho vám vlastně budou z těch 10 linií pod váma vyplácený provize, čili když ten člověk vyhraje dovolenou, tak se spočítá hodnota té dovolené a vyplatí vám provize z té dovolené za toho člověka. Taktéž, když ten člověk vyhraje auto nebo když vyhraje nějakou finanční hotovost, tak vám vlastně bude vypláceno z těchto odměn. Opět opakuji až z 10. linie, takže představte si, kolik peněz se točí na Facebooku, kolik vy můžete zaregistrovat lidí do 10. linie pod sebou. Můžou to být opravdu desetitisíce lidí a tím se zvyšuje samozřejmě ta možnost, že právě z těch 10 000, 100 000 lidí pod váma vždycky někdo vyhraje a vy z toho budete mít právě tu výhru. Bude se to týkat teda jak her, tak i soutěží. Těch je na Facebooku taky spousta. Já si myslím, že Facebook na to jde velice chytře a máme se teda na co těšit. Jak už jsem říkal, začínáme 9.6., takže určitě se zaregistrujte co nejdříve, než se to začne nějak lavinovitě šířit po Facebooku a než vás začnou lidi oslovovat, aby se pod ně zaregistrovali. Předběhněte je, buďte mezi prvníma, uvidíte, že se vám to vyplatí. Nic vás to nestojí, pouze registraci zdarma. A jak se správně zaregistrovat, vám právě nyní ukáži. Takže váš sponzor vám zašle registrační link, na který když kliknete, najde vám tahleta stránka. Pokud vy registrační link nemáte, tak ho najdete pod tímhletím videem v textové části na YouTube. Takže kliknete na link, zobrazí se vám tahle stránka, tady máte videjko, které jsme si před chvilkou pouštěli, čili představení vlastně celého projektu, který Facebook spouští. A následně, když jdete tady níže, tak se můžete zaregistrovat zde, kliknutím na tu žlutou tabulku, anebo zde. Tady jsou takové základní informace, důležité je tady tohle, tady vám jde časomíra,
takže až tady budou nuly, tak se to spouští. Takže tohle je vlastně ten čas do spuštění. Pojďme teda na tu samotnou registraci. Klikneme zde na registrovat a poté se vám zobrazí teda registrační formulář. Zde vidíte jméno svého sponzora a zde teda již vypisujete své údaje. Takže vaše jméno a příjmení, dále váš e-mail. Já doporučuji sem dávat e-mail na Gmail, protože ty české e-maily i slovenské, Seznam Centrum a tak dále kolikrát nefungují. Tady je potřeba verifikace, ověření toho účtu, který vám přijde na e-mail, tak radši si dejte tu práci, pokud Gmail nemáte, tak si ho vytvořte. Já doporučuji pro zahraniční projekty jako jednoznačně používat Gmail, nikdy se vám nemůže stát, že by se vám něco ztratilo. Tak pokud chcete, každopádně můžete vyzkoušet i Centrum a Seznam a pokud vám vlastně to nepřijde na to ověření, tak poté musíte udělat novou registraci, ale já bych to udělal tak, jak vám říkám. Takže zde poté napíšete přezdívku, čili to, co používáte, přezdívku neboli usrnáme, zde vyberete teda stát, z kterého se přihlašujete, registrujete, takže v tomto případě je to Česká republika. Pokud jste na Slovensku, tak Slovenská republika. A poté si to vše ještě zkontrolujte a kliknete na registrovat. Tak, super, registrace proběhla. Já jsem ještě v té registraci zapomněl říct to, že pokud tam budete dávat tu svou přezdívku, může se stát, že iž tu přezdívku někdo používá, takže vám to tam třeba skočí, že si máte zadat jinou. Takže říkám, na světě jsou miliony lidí a co teprve na Facebooku, takže je docela možné a logické, že někdo třeba může mít tu vaši přezdívku taky. Takže pokud vám to hodí nějakou chybu, tak si změňte přezdívku. Každopádně, teďka vám vlastně byl odeslaný aktivační e-mail na ten váš e-mail, který jste zadali, takže měl by vám dojít do pár minut. Pojďme se podívat teda. Jak vidíte, e-mail bez problémů došel, tady je vlastně ten aktivační link, na ten je potřeba kliknout. Následně po ověření vám do nějakých 5-10 minut přijde ještě další e-mail, v tom již budete mít přihlašovací údaje, čili abyste se mohli přihlásit do té své kanceláře, tak tam budete mít uvedené heslo, takže vy zadáte pak po přihlášení svůj e-mail a heslo, které vám dojde a poté se již dostanete do své kanceláře a můžete si tam doplnit informace. Takže tady je to krásně vidět, že je to opravdu v těch rozmezí 5 minut. Následně pokud se pod vás někdo zaregistruje, tak vám chodí opět informativní e-maily, takže víte hnedka o tom, že se pod vás někdo zaregistroval. Takže pojďme se teda přihlásit do té kanceláře a ukážeme si tam, co je vše potřeba doplnit. Jsme opět na těch úvodních stránkách, stačí tady úplně scrollovat dolů a zde máte přihlásit se. Pokud jste zapomněli heslo, můžete si nechat poslat nové. Takže se přihlásíme. A nyní zde teda vypíšete přihlašovací údaje, čili ten váš e-mail a vaše heslo, které vám přišlo vlastně také na e-mail. Poté kliknete na login a zde opět vidíte možnost zaslání nového hesla, pokud jste ho zapomněli. Takže login. Nyní jsme teda ve své kanceláři. Tady máte základní informace. Zde vidíte, že ty provize do toho 10. levelu budou ve výši 10%. Čili opravdu něco neskutečného. Dále zde pro vás důležitá informace, zde máte ten svůj registrační link, který můžete posílat svým zájemcům, doporučovat, čili to je velmi důležitá věc. A zde teda jsou ty další informace. Příklady, ze $100 máte $10, z $500 $50, čili opravdu je to těch 10% a je to až do toho 10. levelu. Tak, je potřeba tady si udělat ty základní věci, čili pokud si kliknete do profilu, tak určitě si zde můžete nastavit fotečku, pokud kliknete na personální informace, tak ty základní info si se můžete dát, čili nic složitýho, určitě si zde můžete nahrát fotku, prostě si s tím určitě pohrát, tak jak na Facebooku. Tak přidáme.
Dále si zde určitě doplňte informace, čili jméno, adresa, telefonní číslo. Dále tady vidíte vlastně dobře znázorněné své referály, čili lidi, které jste zaregistrovali, první linii, a tady to bude graficky, takže uvidíte vlastně všech těch 10 linií pod sebou. Věřím, že tady těch věcí přibude, jak se to rozjede po tom 9.6. Takže bude tady spoustu zajímavých informací a uvidíte, jak se vám to tady bude neuvěřitelně rozrůstat. Tak, tolik asi k těm základním informacím ohledně tohoto projektu. Já se odhlásím. Tak, tady máte ty základní informace, když se to teda vpouští, kolik to bude kde hodin, to slavnotní spuštění. Tady je dokonce i záznam nějakého webináře. Já bohužel anglicky nemám, tak jsem se na něho nedíval. Každopádně já osobně jsem velmi zvědavý, jak se to spustí, jak to bude všechno vypadat, jak to bude fungovat. Nejsem, myslím, jediný. Bude to spousta lidí zajímat, takže určitě neváhejte, registrujte se, říkejte o to svým známým, šiřte to po internetu, šiřte to po Facebooku. Mějte se pěkně, budu se na vás těšit do dalšího videa a ať se daří. Pěkný den.